Ahoj všichni a já vás moc vítám u nového videa. Dneska to bude zase vlog a je právě pátek, nějakých 10 hodin dopoledne. Já jsem dneska měla jenom jednu hodinu ráno, teďka jsem právě snídala a čeká mě zase fajn víkend, protože dneska přijede moje ségra Sárinka a budeme tady spolu v Linci, budeme se nadlábnout, zítra budeme cvičit, projdeme si to, půjdeme na nákupy a tak. A zítra jedeme spolu domů, budu spát u kámošky, no a v neděli mě čeká focení. Takže docela zajímavý a produktivní víkend a tak jsem se rozhodla, že bych ho mohla vlogovat. No, jak už jsem říkala, je teďka pátek, 10 hodin dopoledne a já se to musím uklidit, protože to mám strašný bordel. Teďka byl docela busy týden, vlastně já jsem ho taky vlogovala, takže tenhle ten vlog už jste mohli vidět. Ale měla jsem spoustu věcí do školy, deadliney, úkoly a tak. A takže to tady taky vypadá, jak kdyby tu vybuchla bomba. Takže jdu uklízet, jdu vytírat a potom půjdu do fitka a samozřejmě, že vás vezmu sebou. O nějakou hoďku a půl později a mě to nakonec trvalo trochu díl, než jsem si myslela, ale to nevadí. Každopádně jsem už teda převlíká a odhodlaná jít do fitka, i když jako přemýšlela jsem nad tím, že by jsem nešla, že by jsem se dala rest day, protože mě strašně bolí celé tělo a cvičila jsem teďka 4 dny po sobě, takže by jsem se ho jako zasloužila, ale nakonec jsem se rozhodla, že půjdu a dám si aspoň nějaký jenom kardio a něco na břicho. Upřímně potřebuju vyfotit nějaký fotky a taky, protože dneska budeme se jako nejspíš hodně jíst, tak aby mě to pak nemrzelo. Teda ne, že by vás to muselo mrzet, ale člověk se pak cítí líp, když ví, že cvičí a jí hodně. Každopádně ukážu vám tenhle ten set, protože ho naprosto miluju a je zase od Abracastor a já vám zase dám odkaz dolů do popisku videa. Každopádně tady tenhle ten set je teda takhle tygro zebrovatý, je fakt boží a dejte mi vidět, jestli se vám líbí tady tenhle ten, nebo ten proužkatej, co jsem měla v minulém videu, který se vám líbí víc. A jsou fakt úžasný, jako já nevím, který mám radši, mi se hrozně moc líbí oba dva, dělají nádhernou postavu, jsou mega pohodlný, absolutně vůbec neprosvítaj a jsou prostě fakt top tip. Takže jo, já přestanu kecat a zase vám z fitka. To čo je tohleto tady, tyhle vlasy? Takže právě jsem strávila hodinu skoro ve fitku tím, že jsem se tam fotila. Jako jste si někdy připadli trapně ve fitku, tak si představte mě, jak tam sedím na té zemi a mě to v oku a vykrucuju se tam a fotím se tam, jak debil na samospoušť, tak takhle nějak jsem vypadala, ale ve finále jsem si nedala vůbec nic, jakože ani břicho, ani nic, jenom jsem si dala 10 minut na páse, no a to je, si dělám kafe, teď. Tady to je moc pěkný ten vlas. Pak jsem prostě udělala ty fotky a šla jsem, ale fakt se mi ty fotky povedly, takže to stálo za to ta hodina. A prostě mám dneska strašnou bolest svalu, bolí mě ruce, bolí mě to, jak pořád takhle dávám ty ruce nahoru, jak se tady pořád uhlazuju ten baby vlas. A bolí mě prostě úplně všechno, takže jsem si řekla, že budu poslouchat svoje tělo a dneska cvičit nepůjdu. A teď si dodám takovou malou sváču, protože už mám docela hlad, už jsou to asi tak 4 hodiny, co jsem jedla. No a moje dnesní svačina je jedno malý jabko a tady pod tím všim je ještě trocha mrkve, kafe, jdu si to sníst a já si právě nechci dávat dneska žádný oběd, protože jdeme se ségrou na obrovskou večeři, asi ve 4, takže chci mít prázdný žaludek, ale teďka už mám fakt hlad, takže se jdu najíst a jdu stříhat nový video. Tak, fast forward a couple of hours, no možná asi tak 2 hodiny, 1 hodinu. Já jsem teda dělala nějaký věci na počítači, schroupila jsem skoro 0,5 kg mrkve a teďka už mi píše ségra, že je v autobuse a že je za chvilku tady, takže jdu vyzvednout a vyjdete se mnou. Jo.
Jako musím říct, že dneska je venku fakt naprosto příšerný počasí. Takže tu jsem jak byl takhle v holínách, v bundě a jako... Jaro, kde seš? Tak to byl špatný autobus. Tak nevadí, tak počkáme. Ahoj, ahoj. Here's my book. Já vlastně, ups. Takže asi tak po hodině připravování jsme se konečně nějak dali dohromady a jdeme se teda na obědovat lomeno na večeřet. A je fakt odporný počasí. 20. Já když jsem s tebou, tak mám pocit, že musím mít tu kameru pořád zaplou, protože jinak přicházím o strašní perly. Teď je hodně co k čemu, takhle ten deštník. Hello. To je moje. Danke. Tak už jsme na jídle a dali jsme si, já jsem si dala, já si vždycky dávám takový těstoviny, jmenují se gamberety espináči a jsou s krevetama, s smetanovou omáčkou, se špenátem a jsou fakt mega dobrý a dala jsem si ještě dvojitou porci parmezánu. Sárinka si dala pizzu se šunkou a s žampionama a dali jsme si ještě na půl brusketu. Takže jdem papát! Caramelo se to jmenuje. Ice Caramelo. A já už to mám tak po třetí prostě. Je tak dobrý. Ochutnám tady. Hodně černý. Já mám latte s mandlovým mlíkem a s tím gingerbread syrupem. A já tam mám takovej syrup, no. A teda... Máš karamelovej. No a někde tady se mi ztratily všechny další záběry až do dalšího dne večer. Takže se vám hrozně moc omlouvám, ale tenhle ten vlog bude takový hodně na přeskáčku. Takže se rovnou přesouváme do soboty večer, kdy jsem byla u mojí kamarádky Natálky. Dělali jsme úžasnou, ale fakt úžasnou pokébol, na kterou recept jsem sice taky natáčela, ale ty záběry jsem taky ztratila. Takže super a ukážu vám tady aspoň, jak ta finální pokébol vypadala a doufám, že mi to odpustíte. Obsluha by se měla zlepšit, měla by být víc přátelská a ochotná a více upřímných usmívavých pohledů. Přesně tak, takže tady tohoto byly ranní rady z Naty, nebo ranní polední. A já vás vítám u dalšího dne. Dneska už je neděle a my zrovna s Natkou míříme do města a jdeme fotit. Do velkoměsta. Přesně tak, do Českého Krumlova a ráno jsme strávili na gauči povídáním, pracováním tvrdým a teďka teda jdeme fotit, takže vám zase ukážu, jak to probíhá. Jak se řekne francouzsky? Vytmu. Livitmu. Livitmu. A řekni třeba, co máš na sobě, jakože, jaký máš na sobě oblečení španělsky, zvládneš to říct? Španělsky ne, ale francouzsky možná. Minno, je por ampoule. Ty vole. Après, et jupe. Et après, les converse. Et c'est tout. Ty vole, ty jsi dobrá. Já jsem se rozhodla ještě využít tady chvilku času, co mám doma, než pojedu zase do Lince a zašla jsem se zaběhat, protože je dneska mega jarní počasí, podle mě je snad skoro 20 stupňů a je prostě úplně nádherně, takže se jenom oblekecky a jdu se trochu proběhnout. Mám za sebou 3 kilometry, chci dát zase 10, takže se vám ozvu, až doběhnu, ale je to skvělý a aspoň vyběhnu ty litry zmrzliny a sacharidů, který jsem za poslední 2 dny zkonzumovala.
Ahoj všichni. Já právě teďka sedím doma a stříhám tady tenhle ten vlog a chtěla bych se jenom omluvit za to, že byl tak jako relativně dost krátkej a hlavně docela o ničem. Ale má to hnedka několik důvodů. První důvod je ten, že jsem teďka docela v časovém presu, protože se teďka nacházím v té životní fázi, který se přezývá maturita. Já tomu říkám taková předčasná smrt, ale mám toho teďka fakt pocuť a stříhat absolutně nestíhám, takže si jako cucám materiály z prstu. A tady tenhle ten vlog je někdy z začátku března. Mně se od té doby podařilo ztratit jako naprostou většinu materiál nebo prostě videí z tohohle víkendu, ze kterého jsem nebo který jsem vlogovala. Protože to video je tak strašně krátký, jenomže já už jsem to včera začala stříhat a už jsem na tím strávila třeba 3 hodiny. A až potom jsem si uvědomila, že Valo, tobě chybí jako 80% videí, který si ten víkend natočila. Ale už mi bylo líto, že jsem jako by tomu věnovala ten čas a řekla jsem si ne, tak prostě použiju to, co mám. Znáte to, když vám život dá citrony, tak z toho udělejte limonádu. Takže se omlouvám, že to byl takovej vlog trošku o ničem, ale zase já jsem si ten víkend hrozně moc užila, jak se ségrou, tak i potom vlastně s Natkou a bylo to prostě fajn, tak jsem si řekla, proč by jsem si tuhle tu vzpomínku neuchovala takhle v rámci takového kratšího vlogu. Přesto doufám, že se vám ten vlog líbil, že jste si ho užili. Dejte mi třeba vědět, jestli jste měli teďka nějaký podobný pohodový víkend i vy. Já už teďka dlouho žádný takový mít nebudu, ale nevadí. Další video bude vlog z mých 18, který bude určitě o něco zajímavější. A mějte se krásně, mějte nádherný víkend a pa pa!